V srdci Krkonoš, na úpatí jednoho z největších českých ski areálů, se nachází původní horská chalupa v malebné Rokytnici nad Jizerou. Místo s příběhem, ale hlavně s velkým potenciálem. Horská chalupa číslo 123 v Dolní Rokytnici. Díky hotové studii se může proměnit v komfortní dům se 3 samostatnými bytovými jednotkami a jedním ubytovacím apartmá v suterénu. Po rekonstrukci získáte přes 231 metrů čtverečních užitného prostoru, včetně lyžárny, praktické vstupní haly a sklepního prostoru, který se dá využít třeba jako vinný sklípek nebo wellness. Stavba stojí na pozemku o výměře 191 metrů čtverečních s přilehlými pozemky s výměrou 3872 metrů čtverečních travního a lesního porostu. To vše na klidném místě s výbornou dostupností jak do centra, tak ke sjezdovkám. Ať už ji zrekonstruujete podle hotové studie, nebo se rozhodnete pro nový začátek a využijete samotné pozemky, jedna věc je jistá. Lepší lokalitu budete hledat jen těžko. Turisticky vyhledávaná lokalita s celoroční poptávkou po ubytování, jen pár kroků od jedné z nejdelších sjezdovek v Česku. Moderní lanovky, upravené tratě. Rokytnice je ideální místo pro milovníky hor, aktivního odpočinku i podnikání. Okolí ale nabízí víc než jen sníh a lyže. Na procházku se můžete vydat k vyhlídkám v lesoparku Hlídky na stráži, k tradičním horským voudám Dvoračky a Štumpovka, nebo si uděláte výlet do blízkého Harrachova za pivem, do sklárny nebo za kouzlem Mumlavského vodopádu. Prostor, kde se sny o horském podnikání stávají skutečností. Získejte víc než nemovitost, získejte příležitost. Zavolejte, jsem tu pro vás.